Jí si k Mánovi klobouk. Tak dej si ho na hlavu. Dej si na hlavu ten klobouk. Tak. To jsme právě koupili, tohle sítko. Včera. A hned ho našel. Hned najde všechno novýho. Kde je dísek? Kde je dísek? Bof! Tady je. Kde je Aiden? Kde je Aiden? Kde je Aiden? Bof! Já to jsem zalekla. Kde je? Tak, kde je Aiden? Kde je Aiden? Nevidím ho. Kde je? Kde je? Bof! To jsem zalekla. Aha. To jsem zalekla píkabů, viď? Já to jsem zalekla píkabů. Udělal. Baf, viď? Česky. Klimatizace, viď? Air conditioning. Klimatizace je otevřená. Tak, a dej si to sítko na hlavu. Dáš se na hlavu to sítko? Ejdi, ta voda, prosím tě, zvedni to. Méďa, méďa. Přes tu moskytěru se tam ten méďa nedostane, viď? To ty postýlky. Tak, onem dáme tu moskytěru teda. Tady. Onem dáme tu moskytěrku, jo? Tak a už je méďa bedě v postýlce, hele. Už je v postýlce.